Dobrý den, zdravím vás u dalšího videa, které se bude týkat Excelu. Tentokrát si zkusíme udělat nějaký jednoduchý grafy vlastně z malých tabulek. Jde spíš o to se nakouknout a podívat, jak vlastně ten graf vzniká, co potřebujeme udělat a jak ho následně budeme editovat. Nebude to nic složitýho, takže jdeme na to. Tak, tady jsou jakýsi ukázky tří grafů. Jeden je v tomhle případě výsečovej neboli koláčovej, druhý je sloupcový a třetí je spojnicový. Vlastně nejtypičtější, nejklasičtější tři grafy, které se používají. Pokud máte v tabulce vlastně jednu řadu čísel, tak se může použít tenhle ten graf, který vlastně má nějaký celek. Pokud bychom měli už dvě řady čísel, tak už by to nebylo jednoduché na použití. Tady třeba naopak je vidět, že jsme použili tabulku, kde máme zboží, máme cenu bez DPH, máme cenu DPH, máme cenu celkem a tady nám vzniknou sloupečky, kde máme rozlišenou výši ty částky bez DPH a tu DPH a tím pádem i celkovou cenu. A tady na konci máme nějaký body, žáci 3, 1, 2, 3 a půl roku, takže dostávali nějaké body a teďka nějaký vývoj, můžeme sledovat, jak se to vyvíjí. Tady to není moc vidět, ale to je spíš taková ukázka, než aby to bylo vloženě praktické využití. Tak, začneme tím prvním, máme udělat výsečový graf. Když začnete dělat jakýkoliv graf, tak je nejdůležitější, a to si pamatujte, potřebuji udělat graf, tak musíte mít nějakou tabulku. Když nemáte žádnou tabulku, tak vám žádný graf nevznikne. Takže si prvně uděláte nějaké čísla, nemusí to být graficky naformátovaný vůbec, ale bez těch čísel vám to nepůjde. Na druhou stranu, pokud tam nebudete mít žádné popisky u té tabulky, tak vám ani ty popisky se nepřenesou do toho grafu a to by byla škoda. Takže koukneme na to. Máme tady už připravenou tabulku, která odpovídá tomu, co vidíte v tom grafu, že třeba 42 procent lidí hlasovalo, že souhlasí, spíše ano, spíše ne a ne. Označím si do výběru tyhle ty buňky, včetně těch popisků, to je důležitý. Dám si vložení a tady si vyberu koláčový graf. Je tady prostorový, pak ještě nějaký prstencový, jsou tady ještě nějaký, vidíte to, ještě nějaký, že ta jedna výseč se může dělit do další výseče. Nicméně použijeme ten normální, klasický, nejjednodušší. Nemá stejný barvy jako tenhle ten, ale to je celkem pochopitelný. Jsou tady sice nějaký barevné šablony, respektive ještě prvně nahoře jsou tady vzhledové šablony. Můžu si vybrat, čemu se to bude nejvíc podobat. Jo? Nebo vy si pak zvolíte v praxi to, co by se vám hodilo. Zase nebudu preferovat tady černou barvu, která by se hodila někam do PowerPointu, ale použiju tady to, co jsme se tady teďka, aby to bylo podobné. Tak. Některé tyhle ty šablony už tam ukazovaly procenta. Tu, co jsem si třeba teďka vybral, tak procenta neukazuje. Na druhou stranu, pokud neukazuje procenta, tak není problém si je tam kdykoliv přidělat. Já když tady zmáčknu delete, tak vlastně není problém si tady dát plus a popisky dát. A ty popisky se tam vrátily. Stejně tak, kdybyste si umazali název grafu, nějakého důvodu, tak stačí plus a zaškrtnout název grafu a je zpátky. Tak. Tady teďka ale vidíte, že máme procenta, ale nemáme u toho ty popisky ano, ne. Ty se tam nepíšou ručně, píšou se tam automaticky. Stačí tedy vlastně kliknout na ten popisek dvakrát, na jakýkoliv to číslo. A tady se udělá v pravé části menu, který k tomu patří kontextový. A já si tady vyberu, že chci mít název kategorie. Kategorie to jsou tady tyhle ty dole popisky a tím pádem se mě umístili semka přímo do těch výsečí a tím pádem jsou duplikovaný tady dole a já se je nebudu bát umazat. Když jsem je umazal, zvětšil se mě i tenhle ten graf a vlastně jde o to, aby ten graf byl co největší a nejpřehlednější. Je vlastně jediný pravidlo a to je důležité si říct, pokud děláte nějaký graf, tak ten graf by měl být čitelný. Měl by mít ty popisky dostatečně velký, aby byl ten čtenář, co něj sleduje, co chce vyčíst, tak aby to z toho pochopil, aby nebyl naštvaný, že to tam nemůže nějak vyčíst. Takže
Nebojme se teďka tady udělat třeba tyhle ty popisky černý, takže já je udělám. Záložka domů, černá barva a ještě to zvětším o něco. Tak. Stejně tak není problém ještě ten celý graf vzít a o něco ho zvětšit. Nahoru napíšeme ten text. A vyměníme barvy. Když kliknu jednou na ten graf a zase záložka domů, pardon, formát, a tady máme výplň obrazce a já si semka vyberu třeba tu zelenou barvu, tak se mě vyplní všechny barvy zeleně, protože jsem si vybral zkrátka celý ten graf. Takže kliknu, udělá se celý výběr, ale kliknete po druhý na tu výseč, po druhý, a už se opravdu vybral jenom to, co potřebujete. Takže pak není problém si říct, jo, tahle ta barva bude třeba takováhle. Kliknete semka na tu výseč a dáte, že ta barva bude světlejší. Kliknete semka na tu výseč a bude svítit červená. Akorát jsem klikl na obrys, takže opatrně, bez obrysu, výplň, červená. Tak a tahle ta bude nějakou slabší takovou barvu. Tak, když se podíváte, už to zhruba odpovídá. Kdybyste si chtěli ještě pohrát, tak můžete tyhle ty popisky posunout, kam potřebujete. Zase není problém ten popisek třeba jednotlivě zvětšit, že třeba je tady hodně lidí, co hlasovalo ano, tak si můžete třeba to číslo ano, nebo ten popisek u toho ano zvětšit. Tak, už tady chybí akorát tyhle ty záporné hlasování, nebo ty součty. Je to úplně obyčejný vložený geometrický tvar, takže semka vložíme. Jo. Takový obdelníček. Obdelníček má výplň červenou. A v obdelníčku je text. Pravá myš, upravit text. A teďka napíšeme do toho. Záporně, dvojtečka, enter, 25. Tak. A teďka označíte si to a zvětšíte si jenom ten spodek. Značíme a zrovnáme na střed. Tak. Na druhou stranu bychom udělali stejný nápis, akorát, že nám stačí už ho držím CTRL, ten objekt přetáhnout na druhou stranu. Tak. A uděláme ho akorát výplň zeleně. A napíšeme, že záporně bylo 75% lidí. Tak. Tady je možná pěkný si připomenout, že tady je napsáno 25 bez mezery, což typograficky znamená 25%. A je to teda tím pádem špatně, na druhou stranu jakože 20% odpovědi možná, nevím, ale to asi není úplně ideální. Takže tady prosím vás 25% odpovědělo záporně, pardon, a 75, ještě kladně tady to jsem nepřepsal. Tak. Jo, takže kladně 75%, záporně 25%, to jsem jenom sečetl normálně úplně obyčejně v hlavě. Není to žádná funkce, která by to udělala a máme tenhle ten graf hotový. Podíváme se na další, ten uděláme ještě o něco rychleji. Akorát tady může být taková zádrhel, že co si teďka máte označit všechno za sloupečky, protože v té tabulce, v tomto grafu, chybí hodnota celkem. Je tam jenom cena bez DPH, což je tenhle ten sloupeček, je tam DPH, což je tenhle ten sloupeček, ale už tam není cena celkem. Takže vy byste si správně měli označit jenom to, co potřebujete do toho grafu. A tohle to prostě vynechat. To se vám může stávat u větších tabulek, že si budete snažit všechno tam do toho vložit a to je samozřejmě nežádoucí. Teď já si dám vložení,
Dám si tady sloupcový a teďka zajímavá věc. Tady je normální sloupcový, kdybyste viděli tyhle ty hodnoty bez daně a tu daň zvlášť, když to tady, to máte dohromady jeden sloupeček, takže potom je to samozřejmě přehlednější. Takže vy v tomto případě nebudete vybírat sloupečky vedle sebe, ale v našem případě půjde použít, že ty hodnoty můžou být sečteny dohromady, to znamená cena bez DPH, DPH a tím pádem celková cena bude v pořádku. Tenhle ten poslední je vlastně sčítaný, kde vlastně ještě dohromady to tvoří vždycky 100%. Jo? Takže tím pádem ten graf, my tady bychom akorát mohli si udělat představu, že všechny tyhle ty částky mají stejnou DPH, což by nemělo smysl. Takže já to vrátím zpátky. Označím si prosím vás i to záhlaví, to cena bez DPH, jinak se mi to do toho grafu potom neudělá ve formátě ty legendy. Takže vložení, kliknu si semka, dám si teda tady tenhle ten sčítanej a už nám ten graf v podstatě vypadl. Máme popsaný zboží, máme popsanou i tu legendu, protože jsme si to označili a sloupečky odpovídají tomuhle, co tady máme vlevo. Akorát si samozřejmě můžeme přepsat název. Název tady bude v popisu. Cena zboží. Tak. A začnu formátovat. Zase klasicky začnu tím, že se podívám na nějakou přednastavenou šablonu. Zrovna tahle tomu odpovídá. Mám tady nějaký vodorovné linky, mám tady tu legendu dole. Chybí mi tady popisky, ale ty popisky si udělám pluskem a kliknu popisky dat. Jo, udělal jsem mi i pěkně uprostřed. Kdybych to nechtěl uprostřed, tak není problém si kliknout na ty popisky. A tady si můžu ukázat ty popisky, že budou někde jinde. Jo, můžu být třeba tady dole. Můžu být na středu. Tak. Záložka plus je jasná. Můžete si vybrat objekty, popis osy, nadpis a tak dále. Mřížka se tady může měnit, jestli bude třeba vůbec, nebo nebude. A další záložka s tím štětečkem ukazuje vlastně design jakoby, a barvu. Tohle to odpovídá tomu, co bylo tady nahoře těm šablonám. A pak je tady záložka barvy. Vy si můžete vybrat nějakou jinou barvu, přednastavenou třeba i stupně šedi. Teď mě to tady zrovna třeba už souhlasí, tak to tady nechám a vrátím to pryč. Tak. Poslední, tato nálevka má možnost odstranit třeba něco, co byste tam nechtěli zobrazovat, takže já jsem odstranil to DPH a teď tady to DPH není. Kliknu si zpátky, dám použít a už tam zase bude zpátky. Stejně tak není problém si říct, nechci, aby tam bylo zboží 5, tak si dám 5, použít a to zboží 5 zmizelo. Když samozřejmě v tabulce je pořád, ale v tom grafu zmizelo. Tak. Takže s tím se dá potom pracovat, že buď byste si vybrali méně těch buněk, třeba že jenom třeba zboží 1, 2, 3, anebo všechno, a pak si vypnete ty nežádoucí položky, které třeba nechcete, aby tam byly v tomto vašem grafu. Teď mi zbývá tady pozadí, takže kliknu si dvakrát na to pozadí. Tady je prosím vás výplň. A když se podívám na tu výplň, tak je tady vzorek, obrázky a v těch obrázcích je tady úplně schovaná textura. Třeba to nikdy nepoužijete, ale v mém případě jsem chtěl udělat jenom ukázat, kde to tady je, takže jsem to tam použil. Tak, může být. Tohle tam mám hotový a zbývá nám poslední graf. Jak jsem říkal, bude sponicovej. Označím si všechny tyhle ty položky, zase prosím vás, i s těma dle popiskama osy X, i s těma popiskama osy Y a dám si tady vložení. Jo, a tady si vyberu, kliknu na to a graf je hotový. Teďka akorát to formátování, což je řekněme druhá část toho úkolu. Takže vezmu si tady štěteček, můžu si vybrat šablonu, která se mně přijde tomu nejpodobnější. Kliknu sem. Ano, to je velice podobný. Podívám se ještě, tam je druhá černá. Tak to je možná ještě podobnější. Takže použijeme tady
Tak on je to popravdě tady tenhle ten, akorát legenda je jinde. Že je legenda nahoře a tady je dole, na tom není složitýho. Stačí udělat plus, tady je legenda a tady, když to rozklikne, tak vám ukáže, že má být v případě dole. Tak udělá tu legendu dolů. Název grafu bychom přejmenovali. Období leden až červen. Tak. Může být. Tak a jediné, co se tady ještě liší, koukám, že tady tahle ta je od 6 do 1, tady tahle ten popis osy Y, my tady máme od 0 do 7, stačí kliknout na jakkoliv číslo na té ose Y, otevře se tady napravo to menu a tady vidíte, že je minimum od 0 a já mám tady minimum od 1 a maximum je tady v 6 a já mám tady maximum 7. Takže přepíšete tyhle ty hodnoty a je to vlastně celý. Hnedka se to tady vlastně projevilo. Akorát teďka koukám, že se to zmenšilo a udělal se ten interval ne po celých číslech, ale udělal se ten interval po půl číslech. To se dá taky spravit. Kliknete zase na nějaké číslo a tady se vám zpátky ukázalo, že ty jednotky na té ose nebudou po 0,5, ale dáme tam 1. Když to dáme, tak se nám ta čísílka teďka zase změní a už je to tak, jak by mělo být. A ještě barevně to neladí, takže prosím vás, dáme tady zase ty barvy a v našem případě to zase tady ten třetí výběr. Tak. Poslední, co bych si tady tak ještě tak viděl, je, že kolem dokola je tady modrá linka. Zkusím na to kliknout a dvakrát. A tady se můžeme podívat, že ohraničení a tady je plná barva, plná čára, podíváme se na barvu. A dáme si tady nějakou modrou. Tak. A je tady modrá barva. To jsem klikl omylem zemka, takže beru zpět. A když se na to podíváte, tak máme tenhle ten zhruba stejný. Možná se liší malinko rozměrově, ale jinak je stejný. Tenhle je stejný. A tento graf je taky stejný. Máte tabulku. Označíte správně, co máte označit s těma popiskama, dáte vložit graf a on se vám tam vloží. A pak, když to editujete dál, tak vlastně používáte tady ty úchytky s těmhle dalšíma nástrojema, dalšíma nabídkama a vy si pak vybíráte, co potřebujete. No. Já myslím, že to nebylo zase tak těžký. Zkuste si udělat nějaký graf třeba úplně jiný, vyberte si nějaké čísla, zkuste si jen tak něco vytvořit, zkuste na to klikat, uvidíte, že se vám bude otevírat to kontextové menu, vy tam změníte nějaký údaje, barvu, popisky, že dáte třeba někam jinam, že nebudou nahoře, ale budou třeba dole, že legenda bude třeba na pravé straně. Nezapomeňte vždycky ten graf popsat, to beru jako hodně důležitou věc. Každý graf by měl být srozumitelný, měl by tam mít, o čem ten graf je, měl by mít popsaný i ty osy, aby bylo třeba potom vidět, jestli ty jednotky jsou třeba v kilogramech nebo v gramech. Barevně volte barvy, které nejsou vyloženě úplně křiklavý nebo které nejsou naopak podobný. Pokud máte popisky v té barvě, v tom sloupečku nebo v té výseči, tak zvažte, jestli třeba ten text nemá být v té tmavé barvě bílej nebo naopak na světlejší barvě třeba černá barva. Tak. Chce to nějaký trochu zkušenosti, nebojte se podívat třeba na internet, na nějaký grafy, jen tak na Google, nějaká inspirace tam určitě bude. Určitě třeba nejsou špatný dívat se v novinách, teď myslím třeba i internetových novinách, jaký grafy tam používají, jak to graficky vypadá, jestli to třeba je přehledný, jestli je to čitelný, takže to vám taky určitě pomůže. Tak a to je pro dnes všechno. Děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a zase někdy nashledanou.